You said about that we all have habits in our minds and our bodies, Yeah. that we have to train in order to form new habits. Yeah. How about breaking them? Breaking them? Yeah. How about Very, breaking very difficult. Yeah. Almost impossible in my case. So our effort to break our habits is our life. So that's life. You know, I must stop smoking. So I almost stopped smoking. I got down maybe 1 cigarette a day, but I can't stop completely. But I make an effort today, tomorrow. So the effort is our life. Okay. But many people don't recognize their habits. And how do we identify them? Maybe. Otázka byla, že když tak jako cvičíme jednotu těla a mysli, co třeba naše zvyky, návyky, naše zlozvyky, jak se zbavit našich zlozvyků. A Mike říká, že je to velmi těžké a že nejde udělat nic lepšího, než se snažit. Den za dnem se pořád snažit. A jo. Yeah. How do we identify habits? Face ourselves and listen to other people. Můžeme si všimnout, že máme nějaký zlozvyk, face ourselves, no vlastně jako vidět sami sebe a taky se poslechnout názor druhej, co nás řeknou. If we have a partner, usually our partner will tell us, but we don't like to hear. Pokud máme nějakého partnera, partnerku, většinou nám ten partnerka řekne, co děláme, co máme za zlozvyky, ale většinou to neradi to slyšíme. And we can slowly find out what our habits are. Takže postupně můžeme zjistit, jaké máme zlozvyky. And then we can know ourselves. A tak můžeme poznávat sami sebe. So to know ourselves is to know all our good part and bad part. Takže poznávat sami sebe znamená poznávat svoje špatné i dobré stránky. So human beings are a mixture, good and bad. Lidské bytosti jsou směsicí dobra a zla. So our aim is not to get rid of bad and only be good. Naším cílem není zbavit se zla a jenom být dobrý. Our aim is to be ourselves. Naším cílem je být sami sebou. And to be ourselves is very nice. A být sám sebou je velmi příjemné. When we practice zazen, our aim is to let our body be balanced. Když cvičíme zazen, tak naším cílem je nechat tělo, aby se dostalo samo do rovnováhy. But because we sit like this, with our legs crossed, we have a physical habit. Pelvis becomes like this. Spine becomes like this. Ale když sedíme v takové nezdravý pozici, tak si začneme na to zvykat, máme na křivopáteř, pánev, stane se z toho návyk. This helps us to think very complicated things. A tohle z takové pozice nám pomáhá přemýšlet o velmi komplikovaných věcech. Like Rodin's thinker. Jako Rodinův myslitel. So if we want to think complicated things, we can cross our legs and Takže když chceme mít nějaké komplikované myšlenky, tak můžeme takhle skřížit nohy a takhle sedět. so then our body becomes like this, a little. Takže pak naše tělo se tak samo začne už křivit. So when we train ourselves to sit in balance, it's rather painful. Takže učit se sedět vyváženě je docela bolestivé. But slowly our complicated thoughts will disappear. Ale postupně naše komplikované myšlenky zmiznou. After maybe only 10 years.
Možná už dokonce za 10 let. or after one day, Nebo po jednom dni. or 1 week. Nebo za týden. Then they come back again. A pak se zase vrátí. So then we have to train again. Takže pak musíme cvičit znova. So this is life. To je život. Life is not reaching some special state. It's making effort every day. Život není o dosažení nějakého speciálního zvláštního stavu, ale o snaze každý den. So this is why I say zazen is the simplest sport for me. Proto říkám, že zazen je pro mě nejjednodušší sport. But I'm quite lazy. Ale já jsem docela línej, But I sit every day. ale sedím každý den. Thank you. Maybe I change. Somehow we live in this world, in this condition, and many people want to make more safe their condition and make busy lives to get money and so on. And don't can stop somehow. Yeah. And because this world is more attached to materialistic Yes. safe. Yeah. And can you Materialistic, safe. safe, or we feel if we have Safety. big safety, bigger Okay, house okay. or bigger better job, Security. security, Security, safe okay. job, how then Security. there is no stop Yeah. somehow. Yeah. Can you maybe recommend some, or Yeah. can you maybe To říct polsky? give A nebo já to comment Jo. on this? Boris říkal, že tak je běžný, že lidi se snaží mít nějaké zajištění finanční, ekonomický, že musí mít práci, vydělat dost peněz, mít dost velký dům, auto a tak. A prostě to cítíme jako nutnou součást života. Mohl by si o tom něco říct? Až ešte, že teda ideme stále ďalej a ďalej a niekedy nám nestačí a nevieme zastaviť. Yeah, and we continue and we can't stop. Mm. Yeah, we can stop. Můžeme zastavit. Not stop. Okay. Maybe slow down or reduce this feeling of fear Yeah. to be more safe, materialistic kind of be safe. Yeah. I mean, So have money in bank and have a yeah, good job. nobody's safe. Yes. Nikdo nemá jistotu. Life is not safe. Život není jistota. Life is very precarious, fragile, Život je křehký. and we hope that our life is secure. My doufám, že zrovna náš život bude bezpečný. But on the television or radio, we can hear very insecure situations for millions of people. Ale když zapneme televizi nebo rádio, slyšíme, že miliony lidí jsou pořád v nějaký naprosto nebezpečný situaci. There's never been an earthquake in Prague. Very weak. My tady máme jenom velmi slabý zemětřesení. Who knows? Nikdo neví, jestli něco přijde. So, of course, we want to be secure. Samozřejmě, že chceme žít v bezpečí, So we make our efforts to be secure. takže se snažíme být v bezpečí. But if those efforts become kind of trap, Ale když se tahle snaha stane z ní nějaká past, we have to try to throw them away. tak se musíme snažit to odhodit. But it's almost impossible. A je to skoro nemožné. So we can try time and time again. Takže můžeme se o to snažit znovu a znovu. Our life becomes so busy, becomes a habit, and then we can't like
a mouse running on a wheel. Někdy se náš život stane tak rušný a máme tolik práce a starostí, že se z nás stane jak taková myš, co běží v tom kole, nemůže zastavit. But the mouse is running on the wheel because he's looking this way. A ta myš pořád běží, protože se kouká takhle dopředu. If we look this way, oh, A když se podíváme do strany, tak můžeme se skočit. but it's very difficult for us to look this way. Ale pro nás je velmi obtížné se na chvíli odklonit od toho běžního pohledu. I say to my partner is very busy all the time. Říkám své partnerce, ona má pořád spoustu práce, pořád něco dělá. So I say to her, you created this busyness. Já jí říkám, ty jsi vytvořila tady tu zaneprázdnění. Nobody else. Day by day, year by year, you created this busy life. A nikdo ti tady ten rušný život nezařídil, ty jsi ho zařídila tak den za dnem, rok za rokem postupně jsi to vytvořila. And if you're too busy, you made yourself too busy. A když máte příliš mnoho práce, aktivit, tak pak už jste sami plní aktivit a práce. So you made yourself too busy. Děláme to sami sobě tady. Of course, there's some benefit to society. Samozřejmě je tu nějaký prospěch pro společnost, But you have to balance yourself and society. ale musíte prostě najít rovnováhu mezi sebou a společností. I want to ask how to know the difference between good and bad actions. Jak rozeznat dobré a špatné činy. Yes, there's difference between good and bad actions. Je rozdíl mezi dobrými a špatnými činy. Good action has a good result, Dobrý čin má dobré následky, výsledky and bad action has a bad result. a špatné činy mají špatné následky. But the goodness or badness is in the action itself. Ale to dobro nebo zlo je v tom činu samotném. We think that the good or bad action is in our decision before we act. My si myslíme, že to dobro a zlo je v tom našem rozhodnutí, jestli budeme jednat tak nebo tak, než něco uděláme. So if we make a good decision, our action will be good. Takže když uděláme dobré rozhodnutí, náš čin bude dobrý. But it's impossible to make a good decision Ale je nemožné udělat dobré rozhodnutí, because we don't know what the result of our action will be. protože nevíme, jaký bude výsledek našeho činu. So we can think many hours about, I should do this, it's the best thing. Takže můžeme mnoho hodin přemýšlet o tom, měl bych udělat tohle, to je nejlepší věc. And then when we do it, everything goes wrong. A když to uděláme, tak pak vidíme, že všechno se pokazilo. Or we can do some action which we think, oh no. A nebo něco uděláme a myslíme si, to jsem udělal něco hroznýho. But the result can be quite positive. Ale nakonec ten výsledek může být docela dobrý. So the good and bad is in the action. Dobré a zlé je v tom činu samotném. And so there is morality, but morality in Buddhist teaching is not something in our mind, but something real.
Ale morálka v buddhistickém učení není něco v naší mysli, ale něco skutečného. But yes, there is good action and bad action. Ale samozřejmě existují dobré a špatné činy. But at the time of actually doing the action, how do you know which one it's going to be? You have to wait for the results. Yes. Well, Když něco uděláme, jak víme, že jestli to bude dobrý nebo špatný, musíme čekat až na ten výsledek toho činu. Mike říká ano, musíme počkat, až co se z toho vyvine. the fact is we are only human. Je fakt, že jsme jenom lidi. So we can act sincerely, Takže můžeme jednat upřímně, which means simply, straightforwardly, jednoduše, přímočaře, and that's the best we can do. a to je nejlepší, co můžeme dělat. So what the result of our action is, we can find out. Takže co pak můžeme zjistit, jaký bude výsledek našeho činu. But Buddhism says, the teachings of Dogen say, if you train yourself to be balanced, Učení buddhismu nebo učení mistra Dogena říká, když se cvičíte v rovnováze, then your action is balanced. pak i vaše akce je vyvážená. Balance doesn't mean good, Rovnováha neznamená dobro, it means balanced. znamená prostě jenom rovnováha. So not perfect, Ne dokonalost, but the best you can do. ale nejlíp, co můžete udělat. So then that's it. A říká se, že cesta do pekla je dlážděná dobrými úmysly. There is a saying that the path to the hell is paved with good intentions. Yeah. Yes, our efforts to be good sometimes have very, very terrible results. Naše snaha být dobrý může mít někdy hrozné následky. History of Christianity involves many terrible situations. Historie křesťanství zahrnuje spoustu hrozných situací. History of Islam includes many terrible situations. Historie islámu zahrnuje spoustu hrozných situací. Because both those religions believe in perfect good. Protože obě ty náboženství věří v dokonalé dobro. Becoming like God. Takže se můžeme stát jako Bůh, But we're not like God. ale nejsme jako Bůh. It reminds me of a novel by Karel Čapek, Továrna na absolutno, where he describes some machine really is absolute, the God out of the matter, and it makes people around these machines crazy, and it ends in complete war of all the different groups from the concrete machines against themselves. Můžeš to říct česky? Jo, že mi to připomíná knížku Karla Čapka Továrna na absolutno, kdy lidi vymysleli nějaký karburátor na výrobu energie a on emituje boha z té hmoty a lidi kolem toho se stávají šíleně náboženskými a končí to totální válkou, kdy se všichni zničí. So our aim is not to be good. Takže naším cílem není být dobrý, Our aim is not to be bad. naším cílem není být špatný. And sometimes we must live with our bad results. Yes. Někdy musíme žít s našimi následky, s špatnými následky svých činů. Always we live with results of our actions. Vždycky žijeme s výsledky našich činů. This is meaning of karma. To je význam karmy.
it's impossible to avoid the results of our actions. Je nemožné vyhnout se výsledkům našich činů. Absolutely impossible. Naprosto nemožné. There is a question that you don't like maybe, but I'm not very... Okay, if you are born in a family, for example, of two alcoholic men and women, Yeah. you are born there, suddenly maybe you are a very happy child Yeah, in the start, but after a few months or years, yeah, your life is a terrible life. yeah. Then is your action that you have born in No. such a condition. No. Because this is also some condition, not maybe karma, not karma. Yeah. How do you explain? It's parents' karma. Parents' karma. Yeah. But I felt that when my father and mother was making very not good harmony, then I felt this they do not good, and I felt it a very long time with me. I carried it. I wanted to solve, but it was impossible for me. A long time But it's not impossible because you did it. Huh? You did it. You solved it. Not for my parents. Oh, okay. So maybe after 10 years. Kodo Sawaki had two alcoholic parents. Kodo Sawaki měl dva rodiče alkoholiky. And he lived in a brothel with his uncle. A žil se svým strýcem v bordelu. But he became a Buddhist monk. A přesto se z něho stal buddhistický mnich. So this was his solution. To bylo jeho řešení. I don't know if he ever solved for himself. Nevím, jestli si to vyřešil sám se sebou někdy. So we carry our parents for our whole lives. Nosíme v sobě naše rodiče celý život. But I was talking about our action. So our parents' action has effect on us. Our action has effect on other people. Já jsem mluvil o našich vlastních činech. Samozřejmě činy našich rodičů ovlivňují nás a naše činy ovlivňují ostatní lidi. But if we practice balance, our action, effect on other people, is best we can do. A když cvičíme zazen, nejlíp, co můžeme cvičení zazen je nejlíp, jak ovlivňovat to, co děláme, jak to má vliv na druhý. So the best situation we can hope for. Nejlepší, co můžeme doufat. So how do we find out we are out of balance? Is there anyone who can tell us or show us this is wrong? Are you doing something like wrong way? Or are you doing like wrong way? So it's like this is unhealthy. So where is the like say culture who tell us so it's following the wrong way, or even like you're trying to find out if you're surrounded by people who have the same problem, you can follow the same stuff. So what's kind of healthy condition in the situation when you are kind of affected by the parents which are alcoholics, and who can help you to get out of that? Že vlastně tam jde o to, že když vycházíme z nějakého prostředí, které nás nějakým způsobem ovlivnilo, tak potřebujeme k tomu, aby jsme si nastavili nějaký jako zdravý pohled někoho, kdo zažil nebo kdo má zkušenost s tím šťastným způsobem života. You can help you. You can help yourself. Ty můžeš pomoct sám sobě. Yeah, but they are like a therapist. For example, we have a therapist, so they show us what's wrong. So the therapist sometimes can help us because there is kind of like healthy condition or behavior
or feelings which are not kind of destructive. And then when you have a therapist, he shows you, well, you have to work with this and with that. So existují terapeuti, kteří nám řeknou, kteří si všimnou, kde je problém, že jo, jak můžeme, co nám škodí, nebo jaký máme nezdraví pocity nebo myšlenky a můžou nám pomoct najít cestu ven z těch problémů. I think a therapist is like a mirror. Myslím, že terapeut je jako zrcadlo. They can show you what you can do, Oni ti můžou ukázat, co ty můžeš udělat, but they can't do it for you. ale nemůžou to udělat za tebe. Many people can tell you what is right with you or what is wrong with you, Spousta lidí ti může říct, co je na tobě dobrý, but only you can do it. ale jenom ty můžeš něco s tím dělat. Of course, therapy is very helpful. Samozřejmě, že terapie je velmi pomocná. Because only when we talk about our inner problems, we can hear ourselves. Že jenom teprve když mluvíme o svých vnitřních problémech, tak pak slyšíme sami sebe. But Buddhism is very simple. It says if you practice zazen, if you practice balance, this is the best you can do. Ale buddhismus je velmi jednoduchý. Říká, že když cvičíte zazen, cvičíte rovnováhu, tak je to nejlepší, co můžete udělat. But you can go to a therapist too. but the thing is like, if you have a good teacher, then he shows you like the right way. So that's why the teachers are here for. Ale jsou tady taky dobrý učitelé, kteří vám ukážou cestu, takže to je jako, proč jsou tady učitelé. So it's much more effective when we have like a close contact with the teacher. We understand the personality. Že je to pak mnohem účinnější, když máme blízký vztah s učitelem, že vidí že to pomáhá naší osobnosti. Yeah, so you can find a teacher. Takže pak můžeš najít učitele. He'll tell you what to do. I don't need a teacher. I'm fine with myself. Okay. Okay. Okay, so I don't understand your point. You say it's good to have a teacher that can tell you right and wrong, but you don't want one yourself. You don't want one yourself. You don't want one yourself. No? Ty říkáš, že nepotřebuješ učitele, ale přitom říkáš, že učitel může někomu pomoct, takže potřebuješ učitele nebo ne? Well, I need a teacher who can teach me how to be independent. To teach you what you want to hear. Ty chceš učitele, který by ti řekl, co chceš slyšet. Maybe. Možná. Yes. It's overcoming problems. Again? Again? Yeah. Louder. Do you think that overcoming big problems in your life can give you more strength to face yourself and do everything you need to do? Yes. Be yourself. Overcoming problems is life. If there's no problems, there's no life. So overcoming problems is our life. If we overcome a problem, we feel more confident. Otázka byla, jestli překonávání překážek a různých problémů, jestli nás to dělá silnější. Mike říká, že překonávání překážek je život sám. Když vidíme, že dokážeme překonat překážku, tak máme pak větší sebevědomí. So maybe it's the same confidence that you mentioned yesterday. Yes. You need to have self-confidence. Yes. When we overcome a problem, we realize that we can trust ourselves.
Takže je to vlastně o tom sebevědomí, že se učíme být sebevědomí. Ano, když překonáme problém, tak zjistíme, že si můžeme věřit. But often overcoming big problems is not a mental process. Ale často překonávání velkých problémů není mentální proces. Of course it involves thinking, but it's not just a mental process. Samozřejmě, že to zahrnuje myšlení, ale není to jenom mentální proces. Because we overcome ourselves too. Protože my překonáváme taky sami sebe. So time to finish? 5 minutes or Oh. we can finish. What time do we sit? Well, we should end 5